Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Moje jméno je Honza Březina a pojďme na to. Tentokrát, tentokrát mám díl, u kterého se doufám pobavíte, tak jako jsem se pobavil já. A nedávno jsme v diskuzi pod mýma videama řešili otázku toho, jestli a za jakých podmínek a kde nakupovat na takových těch ultralevných čínských e-shopech. Já tam běžně nenakupuju, ne, že bych jako a priori s tím měl nějaký problém, ale prostě mi to nestojí za to dobrodružství, který je spojený s tím, jestli to dorazí, nedorazí, funguje to, nefunguje to. No ale protože se do mě ve videích několik lidí opřelo, že bych to měl dělat, že jsem ta strašná e-ovce, co kupuje jenom ty drahý značkové věci a že jsou to úplně vyhozené peníze, tak jsem si říkal, dobře, otevřel jsem svůj e-mail, a protože mi čas od času napíšou z takového čínského e-shopu, že by se mnou chtěli strašně spolupracovat, protože mám úplně úžasný YouTube kanál, což mimochodem vám začne chodit úplně automaticky, jakmile dosáhnete nějakého počtu odběratelů. A vůbec to nesouvisí s tím, co děláte, prosím vás, neberte to jako pochvalu nebo že bych chválil sám sebe. Vybral jsem první z nich, odepsal jsem jim a řekl jsem, dobře, vyberu tři produkty od vás odtestuju je na svém kanálu a dám vědět vám i divákům, jaký to bylo. A ozvali se mi během asi 6 hodin, dohodli jsme se, že si můžu vybrat cokoliv na úžasný doméně, která se jmenuje bankgood.com. Otevřel jsem si web, kde najdete absolutně všechno, od součástek, přes elektroniku, po různý příslušenství, věci na drony a podobně. Já jsem si říkal, jo, to mi přesně sedí obsahově. Vybral jsem si tři věci, které mi připadaly zajímavé, poslal jsem jim to a říkám, hele, dobře, pošlete mi tyhle ty tři produkty, já je rád recenzuju. Podotýkám, že všechny tři se na tom webu tvářily, že jsou skladem. Odpověď přišla druhý den, super, nic z toho skladem nemáme, ale nabízíme vám tady a teď poslali seznam asi pěti nějakých šuntů, jako je selfie tyčka a podobně, což jsem odmítnul testovat a řekl jsem, tudy cesta opravdu nevede. A po výměně několika e-mailů jsme se dostali teda k tomu, že si mám zkusit vybrat pár nějakých dalších produktů a že oni teda jako mi to zkusí dodat. Tak jsem říkal, dobře, nevyšlo to, asi tam jsou přece jenom nějaký rezervy v aktuálnosti toho, co je skladem a co ne. Tak jsem našel 10 produktů, který mi připadaly jakž tak přijatelný, že bych byl ochotný je testovat a strávit jim ten čas. Poslal jsem jim to, oni mi u třech z nich odpověděli, že jo že je to super, že mi je posílají. OK, tak jsem řekl, prýmá, jdeme do toho. Počkal jsem, týden se nic nestalo. Po týdnu přišel e-mail, kdy už bude recenze. Tak jsem pánovi odpověděl, že bych recenzoval strašně rád, ale že ty produkty ještě nedorazily do Čech. On odpověděl, že je to zvláštní, že už je dávno poslali. A čekali jsme další týden a po 14 dnech od objednání zhruba opravdu dorazil první produkt, Další dva nedorazili nikdy, už je to měsíc a půl, takže nepředpokládám, že by dorazili. Mezitím už jsem dostal dalších asi 165 e-mailů o tom, jestli už jsem ty produkty zrecenzoval, na což jsem asi 20krát odpověděl, že jsem dostal jenom jeden z těch tří. A na češ mi vždycky přišel ten samý e-mail, jestli už jsem to zrecenzoval. Takže upřímně řečeno si nejsem úplně jistý, jestli na té druhé straně je vůbec živý člověk, jestli to neposílá nějaký automat nebo třeba umělá inteligence, já nevím. Takže jsme se dostali do stavu, a kdy s celkem 15 produktů, který jsem si na tom webu vybral, a o třech tvrdí, že mi je poslali a jeden z nich dorazil. Prosím vás, netvrdím tím, že je to tak u všech. Jo? Berte to jako mojí aktuální osobní zkušenost. Určitě existují spolehlivější prodejci, určitě to může skvěle fungovat. Mluvím za sebe, vyprávím vám svůj příběh. Dorazil mi produkt, který můžete vidět tady. Je to údajně kondenzátorový mikrofon směrový, určený primárně pro nahrávání podcastů a videokastů. Tak jsem říkal, to je super, to je přesně věc, kterou bych chtěl. Pokud byste náhodou měli pocit, že se to dost nápadně a podobá mikrofonu od Roudu, myslím, že mu říká i video -mic, a tak ta podobnost je určitě čistě, ale čistě náhodná. A tohle je úplný originál a jmenuje se to, to se mi strašně líbilo, jmenuje se to, ta, ta firma se jmenuje Komika, k čemu se ještě dostaneme. A ten produkt má úžasné označení CVMVM10, což působí fakt sofistikovaně, že? člověk by z toho měl radost. Takže si objednáte takovýhle mikrofon, a pokud byste si kupovali značkovej, tak za něj dáte řádově tak 2 až 6 tisíc korun podle toho, od koho odeberete. V době, kdy já jsem to od nich objednával, tak tam byla cena 3 dolary, přátelé. Jo, což, což, je úplný nesmysl. Koukám, že teď zrovna se tvářej, že to stojí 970 korun českých. Což je v přepočtu asi 30 dolarů, což je furt levný. Nicméně je vidět, že s těma cenama tam hejbou, tak jak je zrovna jako napadne. Takže když já jsem ho objednával, tak, tak měl stát necelý 4 dolary plus poštovní. ten mikrofon dorazil a já byl nadšený. musím říct, že první dojem z toho byl velmi dobrý. Krásný balení, z kterého vyndáte takovouhle přenosovou brašničku. Tu otevřete. V té brašnicce je ten samotný držák, který tam je nejen kvůli tomu, abyste to měli jak přišroubovat na foťák nebo do držáku, ale zároveň by měl redukovat jakýkoliv vibrace a přenášení nějakých ruchů, což asi v zásadě funguje. Je tam klasický molitan na odstranění toho, že na to budete plivat a foukat a podobně. Pokud by hodně foukalo, je dodávaná opravdu elegantní mrtvá kočka, takže tu taky máte. Ta přišla dokonce zabalená v Je tam ten samotný mikrofon, já ho tady z toho vyndám z toho držáku. Ten vypadá takhle, na první pohled nádherně dílensky zpracovaný, žádný plasty, pěkný kov, všechno lícuje, správně je tu popsaný a tak dále. A jsou k tomu dva kabely krátký, jeden v provedení pro zrcadlovku, což znamená klasický stereo jack. A pak je tady provedení pro chytrý telefony, kde na druhé straně je ten rozšířený jack, aby to pobral třeba iPhone. Takže zdánlivě máte všechno, co potřebujete, všechno to krásně lícuje, takže když to takhle dáte do toho držáčku, zacvaknete to tam, takže to v držáčku jako opravdu drží. Všechno je super, dáte si to na tu zrcadlovku. Což taky funguje, zapojíte to do konektoru, ten kabílek je tak akorát dlouhý, což je fajn, že nad tím někdo přemýšlel, když to kopíroval, a jste připraveni. Super, podle podmínek nasadíte a buď ten molitan nebo mrtvou kočku a jste ready. Vypadá to dobře, všechno je dílensky krásně udělané. Má to jeden drobný háček, ten mikrofon bohužel nefunguje dobře v tom mikrofonu praská, v tom mikrofonu šumí, ten záznam je strašlivě slabý, je vidět, že ta elektronika vevnitř bohužel odpovídá té ceně tak zhruba těch 3 dolarů, rozhodně je nesrovnatelná s nějakýma rozumnýma mikrofonama, který byste chtěli. Jo, takže situace je ve skutečnosti taková, že jsem si objednal mikrofon, který stál zlomek reálné ceny toho, co by stál, třeba ten Rode VideoMic. ten mikrofon dorazil. ten mikrofon bez problémů prošel celnicí, protože byl ultra levnej. papíry byly v pořádku, všechno bylo super. všechno vypadá krásně, akorát že bohužel je prakticky absolutně nepoužitelný. Nechci z toho úplně nějakým způsobem jako dělat závěry. A odsuzovat nakupování na čínských e-shopech. To bych si nedovolil, protože ani nemám tolik zkušeností, abych mohl jako nějak zobecňovat. Nicméně a zdaleka nejsem ve svém okolí jediný, kdo se potýká s tím, že když si objednáte nějaké množství produktů, tak minimálně část z nich vyhodíte, protože prostě buď nefungují vůbec, anebo nefungují dobře. A to mě vede k takovému obecnému závěru, že si umím představit, že si z takového obchodu koupím něco, co je funkčně jednoduché. Koupíte si tričko, tak maximálně se vám stane, že je špatná velikost. S čímž je trošičku potřeba počítat, protože čínský Elko je jiný než evropský Elko. A to je zase jiný než americký Elko, tak to to nějak jako vychytáte. Viděl jsem spoustu třeba pěkných řemínků k Apple Watch, které opravdu byly funkční a byly dobrý. Stejně tak znám spoustu lidí, co si objednali řemínky z Číny, a byli nepoužitelný materiálově smrdili, měli z toho ty lidi vyrážku a podobně. Takže je to trošku jako dobrodružství, je to vabank, berte to jako sázku na ruletu. Jo? Buď si koupíte značkovou věc v Evropě, bude stát spoustu peněz a máte velkou šanci, že bude fungovat. Samozřejmě, nemáte 100% jistotu, cokoliv se může rozbít. Anebo koupíte za desetinu ceny něco na čínském e-shopu. No a pak se může stát, že deset, 30-50% těch produktů bude špatných. Můžete to zkusit reklamovat, ale upřímně řečeno, je s tím víc práce, než to koupit znova za ty peníze. A když to výjde, tak ušetříte a když to nevíde, tak máte smůlu a můžete to příště zkusit znova, pokud vám to za to stojí. Takže mně osobně to za tohle experimentování nestojí. A přestože ten mikrofon vypadá jako strašně hezky, tak bohužel je nepoužitelný jak v kombinaci s tou zrcadlovkou, tak v kombinaci s telefonem. Zkoušel jsem obojí. Zkoušel jsem vyměnit kabel, jestli to není kabelem. A zkoušel jsem nejen tyhle ty jejich dva kabílky, co dodali, ale zkusil jsem i vlastní kabel, o kterém vím, že je v pohodě a nespůsobuje žádný problémy. Ten problém je evidentně vevnitř v tom mikrofonu. Takže tenhle konkrétní nákup se nepovedl. A udělejte si z toho závěr, jaký chcete pro sebe. Jo? Berte to jako moji zkušenost. Já vsadím na Rode, protože je to značka, kterou mám vyzkoušenou. Konec konců tady mám od nich klopák, takže si od nich vezmu i směrový videomikrofon, protože se občas hodí. A s váma se budu příště těšit na shledanou. Prosím vás, a pokud vy máte nějaké zkušenosti, třeba máte obchod, který se vám osvědčil, Ať už co se týče spolehlivosti dodávek nebo kvality těch produktů, napište ho pod video. Nebudu to brát jako reklamu, budu to brát jako životní zkušenost, o kterou se chcete podělit, takže já budu strašně rád, pokud tam napíšete tu svoji pozitivní zkušenost. No a pokud obráceně máte s nějakým obchodem nebo značkou nebo produktem negativní zkušenost, tak ji taky napište, protože to je možná ještě o trošičku užitečnější pro lidi, takový ty fuck-up stories, kdy, kdy vy víte, že že něco nefunguje. Jste, jak říká Jára Zimmerman, objevitelem slepých uliček, tak můžete pro ostatní ušetřit to objevování těch slepých uliček tím, že se podílíte o tu svoji pozitivní nebo negativní zkušenost. Obojí je vítáno. Přátelé, mějte se krásně, já jdu čekat na nový sluchátka, slyšíte dobře, teď se s nima roztrhnul pitel, takže po těch Bank Olafsen E8 to vypadá, že bych ještě do konce týdne dne a mohl dostat nový sluchátka od Bose ze stejné kategorie. Takže bude porovnávačka. Těším se moc. Přátelé, mějte se. Ahoj.